ta první písnička určitě každý zná, že jo, Za tu horu, Vinečko bílé, že jo. Takže taková moravská, česko-slovinská věc. Ta druhá, co jsem navázal, tak jsem vymyslel se svým strejdou, jako to byl jeho nápad, ale my jsme se posadili v autě a povídali jsme si o ženských tohle, tamhle to, co bys tam podal, no já bych tam dal tohle, tady to. A písnička je o tom, jakože dívko, chtěl bych ti povědět, jak je těžký život. Dívko, chtěl bych od tebe slyšet tvůj názor na to. A teďko, já ti zpívám, zpívám ti ze srdce, abys mi řekla, abys mi řekla, jestli jsi pochopila, jak tě mám rád. A proto ti zpívám. Dívko, dívko, mám tě rád. Dívko, dívko, chci tě zpět. A zase, dívko, víš o tom, jaký život je? Dívko, vlastně víš o tom, jak život funguje? Já už nevím, jak ti dát vědět. A prostě o tom to je taková prostě. Jo, není to o tom, bolí mě za tebou srdce, miluji tě, ale prostě, aby si ta holka uvědomila vlastně, jak ten život funguje, že on jí má zájem kluk a že prostě pro ní zpívá, aby věděla, že jí má rád a že se mu líbí, že je s ní dobře, jako. Takže jsem tohleto složil se Stridou Ladislavem Bajzou, který je taky kytarista.